Tak ahoj, já vás zdravím, takže zdělou této série, kdy hráme různé hry, abyste viděli, co vás říká, co vás mluví. Dneska budeme hrát hru, která se jmenuje Pizza Friendly Deluxe. Tak jsme vypli teď muziku, aby mě šlo slyšet. Nevím, o co jde, ještě jsem to nehrál, ale evidentně to bude něco jako, že prostě budu vytvářet pizzu. Nevím, a možná to bude i na mobily. Je to v angličtině, nevím, jestli to je do toho to je stáhnout čeština, to musíte samozřejmě vždycky sami a teď dáme play game, speed mode, memory mode, Simon save mode, see your pizza toppings, sakrát to, ale jo, locket, design, dobře. Tak ne, switch flares. Zkusíme teda... Zkusíme speed mode schválně, jo. Escape. Escapem to skipneme jako... Dobře, first hill. Dobře, to zkusíme. Počkat, já už já se vím. Pizza Frenzy! Pizza Frenzy, Topping, Fanfic. Tak dáme. Dáme ještě Escape. Zkusme, jak to ještě... No. Je takhle, to má... Je, má to nějaký... Pizza Frenzy! Friends.
Tak jo, se asi to tady ukončíme, protože level clear. No, dobře, se podíváme, jestli bude něco na tým. Pizza Frenzy! Pizza Frenzy. Je to nějaký bonus mod. Ukáž. Raz. Je to takhle. Dva. Je to takhle. Takhle. Já se štípňuji. Je to náš čas, jsem ani neviděl. Sakra, kolik tady to je. Tak jo, tady to asi končilo. Takže kdo má Call to the World, ta hra a tahle hra, tak se to může samozřejmě stáhnout. Je to tvoření pici a hlavně rozvážení pici, tuším, jo. Takže ono je to taky šedéky. Takže, komu se to líbilo, tak dejte like, odběr, jo, budu rád samozřejmě. A příště bude si vidíme. Tak jo, tak čau, ahoj.